Krásný další videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska se podíváme na jednu úplně totálně luxusní mapu, kterou určitě budu chtít točit víckrát zase, jako jsme třeba natříkali točili tu mapu Smash s tou Godzilla a podobně. Tahle ta mapa se jmenuje Superheroes, jednoduše superhrdinové. A tahle ta, v této mapě v podstatě jednoduše budeme se moc převlíknout, nebo můžeme si v podstatě získat různé nové schopnosti z nějakých superhrdinů a budeme muset porážet různý super padouchy, který prostě tahle mapa nabízí. Měl bych být konkrétně, myslím, že 5, co jsem se tak jako na to koukal. A už jen podle těch obrázků zase to vypadá úplně totálně luxusně, hrozně se na to těším. Takže já to nebudu prostě zdržovat lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když to bude 800 lajků. Fakt to bude parádní a jak už si můžete všimnout, jaj, ty krása, už tady z začátku to vypadá super a hlavně máte v pozadí nějaký zvuk, že tam prostě nejticho, to je to nejlepší. Ale dobrý, jdeme se do toho vrhnout. O, počkej. Když se tady pohybujete, máte tady úplně zase jiný zvuky. Dobře, tak to bude parádní. OK, dobře. Tady máme authorized personal only. Já jsem čekal, že to se mnou bude hejbat, nevadí. Sebevědomě asi nemůžem. Oh, greetings. We were expecting you. Dobře, play nás očekávali. Dobře, paráda. Game Mode 1 presents, to je teda to studio, který vytvořilo právě tuhle tu mapu, co nám představuje Superheroes mapu. Nice, jdeme krásně dopředu. Parádně se to tady otevřelo, tak to bylo fajn. Dobře, tak to otevřít teda nemůže, to škoda, ale nevadí. Furt máme jít ještě mutant. Jak se to otvírá všechno? Kam je to dost? Co? Tak to bylo mega hustý. What? Hello there. Come. What? Quick. We don't have much time. Jump in the helicopter so you can meet me at headquarters. Lidi, to si děláte legraci? Ty mraky? Ty mraky? To je jak hustý? Wow. Wow. Tak to se mi hodně líbí, ty krása. To bude hodně dobrá mapa. Dobře, máme se teda naskočit do helikoptéry. A máme se s nějakým cápkem teda prej sejít na nějaký základně. On nám asi tam všechno popíše, nebo já nevím, jsem na to hodně zvědavej. Autopilot, bring them to headquarters. Welcome, welcome. Yes, it really is me. Sir Improbable, the greatest of all superheroes. I'm sure we'll have plenty of time for autographs after we save the city. We are in a time of great crisis. The nefarious mind controller has corrupted the city's most mediocre superheroes. They were all still in training up at the old academy building. But now, the academy is left abandoned, and the heroes are committing crimes. Despite their education, the heroes were no match for his dark powers. Those who were once heroes are causing chaos all over the city. And the sinister mind controller remains hidden somewhere in the shadows. I would go out there and take care of this myself, but someone has to stay at headquarters and water the plant. That's where you come in, little buddy. I'm sure there'll be no match for someone of your magnitude. You've been specially designed just for a situation like this. And tell you what, I'll even give you access to my vintage collection of power suits. Just try not to scratch the paintwork. Deal? I can see your helicopter arriving. Come meet me inside when you're here. Okay, takže jsme tady měli takovou menší upoutávku, ve které v podstatě nějaký velký superhrdina prej. Nevím, kdo to jako byl, jeho jméno přímo tam jsem jako nějak nezastihnul. Nám řekl, že teda v čem je problém? V čem je problém je v tom, že v podstatě tady je nějaký velký super padouch, který umí ovládat prostě všechny možný lidi pomocí mozku, že prostě je ovládá a takhle začal ovládat spoustu superhrdinů a momentálně, že ty superhrdinové teďko dělají nepořádek v podstatě městě, že prostě ho ničí a všechno možný a my se o to budeme muset asi postarat. A právě tenhle ten cápek, tenhle ten superhrdina, je jeho jediný důvod, proč on to neudělá, takže prej někdo musí zalívat kytky v jeho domě. Wow, to je fakt dobrý důvod. Nicméně, ale prej nám teda dá přístup k jeho krásným superhrdinským oblekům, který nám budou dávat nějaký superhrdinský schopnosti, jako třeba něco ovládat elektřinu a podobně, co jsem teda tak viděl, oheň, všechno možný.
takže to bude fakt, že paráda. Na to se hodně těším, jde se to vrhnout. Fakt, jdem na to, mám... Oh! Aha! So I see you made it. Devon! I'm always a little uneasy trusting those autonomous helicopters. Frankly, all seven of them. No offense. As promised, here are the power suits. Go ahead and pick whichever one you like. Okay. Tohle je ten superhrdina. Vypadá fakt hustě jako. Ne, že ne. Úplně, no, vypadá fakt hustě. Jsme... O. Oh. To si děláš sranu, ne? Wow. Wow, wow. OK, my si můžeme vzít jakýkoliv chceme. Dobře, máme tady čtyři ty power suity. Takže můžeme si vybrat ten nějaký suit, který nám propůjčí ty elektrické schopnosti, což je třeba tenhle ten. Tady koukám, že stole your suit, meet me at the pier, flame dash. Nějaký cápek tady ukradnu, takže jeden nám tady chybí, ten evidentně musíme získat zpátky. Pak je tady takovýhle zelený, teda ten vůbec totálně nevím, jako jaký asi je. Takovýhle robotický růžovej a bílo-modrej. To bude podle mě něco s ledem možná. Co máme tady v tomatom? Jo, Tempest Firebrand, takže tady ten bude ohnivý, jasně. Titan, totálně nevím k čemu, Cortex a Blizzard, to bude ledovej. Cortex a tenhle ten vůbec totálně nevím, jaký jsou. Ale určitě si vezmeme tyhle ty knížečky a koukneme na to, co vůbec všechno umějí. Hele, ten bleskovej, ten s tou elektřinou, má tyhle ty schopnosti, má konkrétně teda tři schopnosti, což je hustý. Fly through the rain, like lightning bolt, bear holding lightning strike, jasně. Takže můžeme lítat, když bude déšť, což je super. Attack with enemies with lightning striker, to jasně, máme nějakou tyč, která dává asi nějaký elektrický šoky, když prostě s tím můžeme utočit. A když to je plně nabitý, jestli můžeme dávat nějaký elektrický blesky právě s touhletou holí, což je hodně hustý. Pak je tady ten Firebrand, na toho koukat teda nebudem, protože vůbec nevím, o co go s ním. Co ten Titan? Leap high into air and swoop back down through a hold. Jasně, on může skákat, to je hodně hustý, a severně může lítat, protože na zádech má tady koukám elitru, což je hustý. Attack your enemies with your titanic fist to fly... jasně, má nějakou super to, sílu asi, takže může bouchat všechny lidi kolem dokola a může se nějak katapultovat, což je zajímavý. Ještě tady máme toho Cortexe, scare your enemies with your shocking stare, můžeme nějak vystrašit všechny lidi. Máme telekritické schopnosti, zajímavý, a... Jestli můžeme to přinutit, aby nepřátelé bojovali proti sobě, tak to by bylo hodně zajímavé, to ten oblek, aby se přiznal, a Blizzard, to byl ledový, jasně, to je jasný, jasně, všichni nepřátelé kolem mě jsou teda zpomalovaní mojí ledovou aurou. Throw your Blizz Blast to entrap your foes. Jo, tak to vůbec třeba tohoto nevím. When full charge, crouch, impel, I see... Jo, tam budeme dávat nějaký spajky. No tak to vypadá hodně hustě, ty krásno. No to se teda vrátíme, protože teďku mi teda nepotřebujeme. A budeme to jednoduše dělat tím stylem, že budeme pomalu, ale jistě každý díl si vezmeme třeba jiný ten oblek, aby jsme prostě neměli každý díl prostě jedno a to samý, že jo. Takže já si vezmu... Just kidding. You can use my supercomputer to check out information about all of the villains. Once you're ready for battle, my car, the fabulous Improbabile, is waiting outside. Tak to je paráda, já jsem nečekal, že to bude takhle rychlý, že nám to hned automaticky se takhle obleče, ale jakmile jsem vlezl dopředu na to, tak mi to automaticky hodilo všechny ty věci. A počkej, co tady psalo? If you lose a piece of your suit in time, return to the hub and suit it up again to get it back. Jestli když se nám něco zničí, takže se můžeme rovnou vrátit a hned nám se to vrátí, že jo, ty věci. Jasně, schopnosti, že jsou momentálně vypnutý tady na základně. Information about the heroes is the elevator to exit the headquarters. Jasně, mám tady teda nějaký. To je teleporter, počkej, co to je? Kam je to portuje? Počkej, co se děje? Mě to portlo...
Jasně, on mě to portne na základnu, kdykoliv budu chtít. To je ono, dobře, tak jo, to je fajn, já jsem si pele, kam mě to portuje, ne? Figuríny? To by mě zajímalo, co bude tohleto trošičku, možná tady budeme muset získat nějaký zajímavý věci zpátky. Co máme tady, cápka? Čauko. Asi nic. Máme tady si prej asi získat teda nějaký informace ohledně těch super padouchů, který máme tady dneska porazit. A jak tak koukám, máme tady nějakýho vědce, máme tady tohodle, je tady víc než pět, ty krásy, ještě tady mám tohodle, wow. Ok, takže co tady máme teda? Tohle to bude nějaký asi moc extra těžký, tak to asi teď na začátek dávat nebudem. Esko, Flame Dash. Taky pětka, ty krásy, vypadá, že jsou všichni těžký, jako jo, tady vidí tu Esko nebo to pětku, tu pětku, že jo. To není Esko, to je obrácení Esko, to je pětka, hej. Degej jsem. Ale ok, můžu si v podstatě vybrat kohokoliv jako chceme, jo. Mě zajímavé, kde je ta naše základna, abych tam měl co nejblíž možná, ale od toho vlastně ukázání není. Tak koho si vezmu jako prvního? Já bych možná vzal toho Flame Dashe, protože a jelikož Rouge tady nějakej, chtěl bych právě získat ten oblek zpátky, že jo. Takže tohle ten Flame Dash, tohle máme teda chytnout. Jeho schopnosti. Super rychlost. Trailblazing, vůbec to ani nevím, co je. Location, Bueller's Pier. To je až tamhle nahoře, jo. Fú, no dobře, takže je úplně až nahoře, jasně. Vůbec zajímavý. Tak jo, jdu se tam teda nějak asi dostat. Nevím teda, jako kudy tam mám dáně jít, tady tu asi teda asi ne. Tamhle možná nahoru, jasně. Ne? Se mi neotevřelo. No možná tady tím výtahem, to bude možná ono. Hej, pojď. Jasně, to mi dostane nahoru. Oh, OK. Máme si... It will take you to Nicotian's lair. Počkej, mám se dostat, mám tady sem, on mi to někam odveze. Ah, hello, young hero. What? Nice arms. The ever so brave Sir Improbable has appointed me to escort you to your first mission. Together we must take down the nefarious Necrotia. Well... By together, I mostly entirely mean yourself. Anyways, Necrotia has infiltrated the metro system via the sewers underneath Metro Crossing. Ah, citizens seem to be under the mind controller's spell as well. If I had arms, I would knock their helmets off to save them. Alas, the woes of being a car. Lidi, to je fakt zvláštní. Já jsem si myslel, že si teda budeme vybírat. This is your stop, sir. Necrotia awaits you in the sewers. Jasně. Jsem si myslel, že si budeme vybírat přímo místo, jako kam bychom teda jako mohli jít, jo. Ale jak tak koukám, tak teda vůbec jako... OK. Budeme muset asi trošičku teď začít bojovat. Dobře, jdeme se do toho pořádně vrhnout. Ty kráso, OK. Tohoto nevypadá moc dobře. Počkej. Já se můžu takhle vyboostit, jasně. No, tak tohle to bude ještě hodně zajímavý, ty kráso. OK, dobře, jdeme se teda vrhnout dál. Co tady tohle ty auta tady, ty kráso, to je hustý. Máme se dostat asi evidentně teda dovnitř. A zabít tady... To bylo dost děsivý teda, trošičku dost hnusný. Máme se dostat tady teďkom tady dolů. Oho! Co to... Sakra? Co to je? Dost hnusný to je. No nevadí. Máme se teda dostat dolů a zabít nějakýho cápka, který se jmenuje Necrotian, nebo nějak tak, počkej, je to nějak napsáno. Necrotian, jasně, Necrotia. Tak tohle mám tady zabít. Myslel jsem si, že teda už si můžeme vybrat, ale bohužel si teda vybrat vůbec jako nemůžeme, no. Což je teda velká škoda, ale tak nevadí. Takže zničíme teď tady tohle cápka nějakýho, který tady teda všechno, jak si... jak to říct, pokryl nějakým fialovým slizem a jsou tady nějaký takovýhle divný stvoření. To jako se mi vůbec jako nelíbí, ale já půjdu momentálně jako sem, tady určitě tady bude, hej. Tady mám nějakou, wow, ale ještě je docela dost teďko. A? To je on, pozor, musím sát pozor.
Počkej, já musím ježdět tady ty cápky dostat, abych to teda, bych ho mohl nějak dostat. Počkej, on tam je, on tam furt je, počkej. Tady pojď sem, nice. Tak a jdem po něm, jo? Nebo, pojď sem, pojď sem. Jasně, já jsem do něj fláknul a on se rozpadnul na nějaký menší. Nebo on je možná spavnuje, nebo já nevím, what? Ta hudba v pozadí, ježiš, to je hodně dobré. To je hodně dobrý. Pojď sem! Já bych nejradši použil ty schopnosti jako na něj, jo, ale... Počkej. Wow! Electrocute. Electrocute, nebo jak se to jmenuje, hej. Ale já jsem teda taky pod ohněm, to bych neměl používat. Proč mám ten? Poison, to není moc dobrý. Měl bych se rychle dostat pryč od něj. Kámo, jestli teďko umřu, tak to není moc dobrý. Nesmím umřít. Nesmím umřít. Nesmím umřít, lidi. Musím to zvládnout. Yes! OK. A zrovna jsem byl zabitej. OK. Tak to jsem trošku nečekal. Ale počkej. Hej. Co to tady teda psalo? You have defeated Necrotia and unchained the Metro. Find the other valiants through the city. Use your teleporter to return to headquarters if any time if necessary. Jasně. Takže já můžu kdykoliv momentálečku se vrátit teda zpátky, jako jsme teda to dělali předtím. Ale porazili jsme teda prvního našeho enemáka. Zajdeme teda za naším tady super kámošem. A jestli se mi to tady teda náhodou třeba ukáže, že jsem ho teda porazil. Ne. Necrotia tady neustále teda jako je na tom, ale já už jsem ho porazil, takže jako to je první, který jsme porazili. Takže, tuhletu figurínu já si teda můžu dát tady sem. A ona už tady teda je placenutá, tak to je docela zajímavý, proč tady teda je placenutá, když ji mám teda jako v inventáři, to je docela jako zajímavý. No ale tak já si ji dám teda sem, ale je to teda první z devíti teda, evidentně. Což mě teda trošičku jako překvapuje, já jsem si myslel, že jich teda bude teda pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm jich je. Možná se nám potom nakonec odemkne ten poslední finální a to bude ten poslední ve prostřed možná. No. Uvidíme. Ale lidi, tohle to bude tím pádem všechno z toho videjka, protože dneska, wow, tato mapa je fakt luxusní, těším se, jak si ji zase příště to zahrajem, nebo až budeme v ní příště pokračovat. Příště si použijeme teda jiný oblek, teda ten oblek by nějak extra jako, no, ne, že ne, prostě nebyl nějak extra pro mě, doufám, že jiný bude lepší, bude mít jiný schopnosti, jsem na to hodně zvědavý. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště a mějte se zatím, čus.